Jmenuji se Petr Jenkner, nacházíme se v Madeti akciové společnosti ve výrobním závodě Jindřichův Hradec a naší inovací jsou syrovátkové nápoje Fitness. Při zpracování mléka nám vzniká syrovátka, kterou jsme do nedávné doby ještě nevyužívali. Vzhledem k tomu, že syrovátka je velice chutná a výživná, podařilo se nám zavést inovaci syrovátkové nápoje. Syrovátku zpracováváme na nejmodernější technologii, na filtraci, která nám umožní její očištění a demineralizaci a následně tuto syrovátku obohatíme o ovocnou příchuť. Syrovátkové nápoje jsou na trhu něco přes rok. Ročně vyrobíme přibližně okolo 700 tun syrovátkových nápojů. Největší potíží při uvádění této inovace na trh nebyl vlastní vývoj nebo vlastní výroba, ale přesvědčení českého zákazníka, toho vlastního spotřebitele o tom, že syrovátka je zdravá a je velice chutná.